je to jen v hlavě. Jsem si říkal teď, když jsem vybíhal ten kopec. Ale každopádně je to věta, kterou jako psycholog nepoužívám. Máte to jen v hlavě. Možná to zní racionálně, možná to může i uklidnit, ale u psychiky není až tak důležité to, s jakým úmyslem to někdo říká, ale především to, jak to působí. Naše hlava to totiž často přečte tak, jako neměl bych si stěžovat, asi to přeháním, nejspíš je problém ve mně. Tak ono, v hlavě to samozřejmě je. Ale není to v hlavě jenom. Mozek není nějaký rozmar. Je to řídící orgán, řídí stres, emoce, únavu, řídí prakticky všechno. Když se někdo popálí, mu asi taky neřeknete, to je jen kus kůže, to neřeš. Protože to je vidět. To, že bolest na mozku vidět není, neznamená, že je méně důležitá nebo méně náročná. Takže, když se vás na to někdo zeptá nebo vám to někdo řekne, tak mu to klidně odsouhlaste. Jasně, ale to asi bude, protože to je taky tak těžký. Nebo proto se na tom snažím pracovat. Když už byste byli u toho, že byste to někomu chtěli říct, tak to zkuste jinak. Třeba chápu, že to máš teďka těžký. Nebo co bys teďka ode mě potřeboval? To je mnohem lepší. A popravdě teďka bych potřeboval se soustředit na ten běh, protože to je fakt kopec. No a jestli o tom chcete vědět víc, tak se mrkněte na můj Facebook. Napsal jsem vám tam k tomu celý post. Já se budu muset pořádně vydýchat, protože ten kopec stál fakt za to. A je zjevný, že to nebylo jen v hlavě, ale taky těch nohách. Mějte se krásně a sledujte mě.